Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude rozbalování balíčku, který jsem si objednávala teda z elfkosmetika.cz a měli tam teďka slobovou akci, ještě pořád mají vlastně, když to stihnu dneska dát, ne, tak určitě ještě mají, myslím, že trvá to od 7. do 10. tudíž do zítřka ještě asi můžete odvědnávat a já jsem objednávala hned právě v to pondělí ráno, abych zamezila tomu, že to bude všecko vyprodaný, už i tak tam toho bylo fakt hodně malinko, protože to bylo fakt všechno rozebraný, skoro nic tam nebylo. Takže jsem objednávala poslední kusy všeho. No. Objednala jsem se teda za 320 korun, plus teda to blbý poštovný za 130 korun, což je úplně na paleci, to mě právě úplně vždycky štve. No, takže balíček. Já ho teda, doufám, že tam teda bude všecko, co jsem jako si objednala. Tak jo. O, ještě jeden balíček, to je matrioška. Tady je teda seznam věcí, co jsem si teda koupila, tak zkontroluji, jestli tam je teda všecko. Kolik jsem si objednala věcí? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 věcí jsem si objednala a jako většina z nich stála dokonce i 20, takže to je jako úplně skvělá cena. Tak jo, další. Tak. Takže jako první tady mám zapečenej, co to je, rozjasňovač, takhle vypadá, já jsem se objednala v odstínu Pink Diamonds, fakt. Čekat. Jo, Pink Diamond. Nepíšu kde, jenom tady vysl. Tak, rozbalíme. Hned vám udělám i swatche. Jsem na to úplně hrozně těším. Vypadá to, že je trošku teda jako malinko takový jako no. Takže takhle vypadá. A pardon, oni jsou už ně, takže... Až se dostanu asi pod tu svrchní vrstvu, úplně tu vrchní, tak to bude dobrý. Že takhle je to takový strašně růžový a třpitkatý, ale jak se dostávám níž, tak už je to lepší. Takže takovejhle krásnej růžovej. Já bych to použila teda jako i tvářenku, protože je to fakt pěkný. Jako není to úplně přehnaně lesklý. Je to prostě takový strašně přirozený. Pěkný moc. To se mi teda líbí moc. Je to balení, a vím, že je to trošku takový, jako po krajích je to takový zdemolovaný, ale jo, tam je to i trošku vidět. Ale dobrý, ještě se nerozpad. Nevím, kdy k tomu dojde, možná brzo. Je to fakt krásný. Tak, dál. Co vylosuju? Dál tady mám... Jej. No, to bude odstín teda, to bude spíš bronzer než tvářenka. Je to studio tvářenka Peachy Keen. Takhle ten obal vypadá. No a myslela teda, že to bude takový jako víc meruňkový. Ono je to teda takový spíš úplně oranžovo-hnědý. To tam nechci. Je teda no, nevím, spíš to bude používat jako bronzer, protože je fakt docela tmavá. Jo, ale jinak to balení je naprosto krásný. To se mi moc líbí. Já udělám zase swatch. Třeba nebude, tak... No, ne, nebude, ale... Jo, dobrý. Když se takhle rozetře, tak je taková... Fakt jenom do oranžové, jako do... To mě leze furt mucha. Já nevím, jestli to je vidět. Asi spíš jako ne. Tady. Já vám to nafotím na blok radši, protože to bude asi trošku... Jinak není prášivá, dobrý, konečně. Ani ten bronzer, teda... Proč tomu říkám bronzer? To je rozjasňovač. Takže takováhle krásná. Jo, tak ten odstín je nakonec pěkný. Já vám to všechno nafotím na blok, protože takhle tam není vidět. A teď tady mám jako hodně nafošticu a i potom. Takže pak je tady rtěnka v odstínu. Haha, nevím. Rtěnka Nostalgic. Takhle. Nevím, jaká bude, ale jo, ten odstín vypadá pěkně. Já jsem si objednala ten nejsvětlejší. Protože tam byly takový strašně tmavý věcičky. Takže se očunu vám. Jak se do toho leze? A, zabrat. Jo, ta barvička je krásná, tak ježiš, ale to vytáčet to teda jako... Musí se to trošku ochodit, fakt to nejde. Že takováhle krásná nude. Nude růžová, je, tak to je úplně nádherná. To je fakt krásná. Tady na krli. Je fakt krásná.
Ježiš, to mi teď vypadá jak prtvola trošku. Ne, na světlo je dobrý, ale když se k tomu dá nějaký lesk, ona totiž taková vypadá, že bude hodně taková vysušující a aha, ona je taková křivá, takže se mi tady všechno to obtisklo. Skvělé balení fakt, úžasný balení fakt. Na ránu. A je dobrá. Tak, pak tady mám ještě z dekorativky. Jo. No, na tohle jsem teda zvědavá. Je to primer na glitrový stín. Já ho teda zkusím používat i na normální stíny, uvidím. Právě ho chci jako vyzkoušet, že mi to přijde takový jako dobrý. Tak já to zkusím zase rozdělat. Balení poměrně veliký, což je fajn. Už jsem viděla takový to... Oni tam měli, já jsem si chtěla koupit ty normální bázy pod oční stíny. Jenže oni měli, no vlastně už neměli, oni už měli možná jenom takový ty špetivý, barevný a to jsem teda jako fakt nechtěla. Takže tohle asi bude jako dobrý, no. Kašte. Nemusím k tomu čuchat asi. Já, mě zajímá ta konzistence. Je to takový lepidlový, no. Ale jinak se to rozetře. Ano. Řekla bych, že to jako bude. Jo, je to takový lepivější, takže to na to bude dobře asi držet ty stíny. Zkusím, fakt otestuju. Já nemám žádnou bázi potoční stíny, jenom tu vod, něco jako to od Essence. Co to je? Od Essence, to je takový to na ty jejich pigmenty. Takže takhle vypadá ten primer a i se mi líbí to balení, moc pěkný. A myslím, že to bude fakt super. Uvidím. Dál tady mám leskarty. Oho, extrémně růžovej, protože tam ty stíny se mi fakt nelíbily a jako růžová, růžovou nic neskazím. Takže takhle růžovej a měl by to jako, mělo to mít efekt zvětšujících rtů, jako mělo by to zvětšit rty a je to, jo, v odstínu Fuchsia Fanatic. Fanatic. A teď se do toho nemůžu zase dostat, ahoj. No, pigmentovaný to bude asi jako prase, řekla bych. Je, ale líbí se mi, že to má teda jako takhle, je to oboustranný, takže se dá použít vlastně jenom ta třeba ta světlá, a je, nebo jenom ta růžová. Takže to bude úže. Aha, já teďka zkusím přesto dát tady tenhle ten lesk. Je to pálivé, ano. Takže to fakt... Jo, ale to barvička je fakt krásná, tady ta rtěnka je nádherná. Tu budu teďka fakt používat. No a tady to bude jako pigmentovaný, asi řekla bych hodně. Tak to se mi líbí. Oho. Pigmentace je hodně, hodně velká. Já to takhle trošku rozetřu, ať to vidíte. Jo, nádherná barvička, tak tu hned jako vyzkouším, to je přesně taková jako, která mě asi bude sedět, řekla bych. Že to není taková ta do červená, ale je fakt jako s takovým fialovým podtonem, taková fakt nádherná růžová. Tak zatím jako všechno vede. To jsem si objednala. A teď tady mám štětce. Ha. Nejvíc jsem se těšila, ano, yes. Na small stipple brush. Už jsem se na ně dlouho třepala, ne, nějak nebyly slevy furt. Tak je, no, tak ten je boží, má takový, jak je, má hustý štětinky, krásně, nezlomí se jako tam ten jejich velký stippling brush, že ten bude úplně božský, já ho musím vyzkoušet hned, já ho umeju a vyfoukám fenem, abych to mohla hned vyzkoušet, protože fakt úplně se na něj třepu, ten bude úplně božský. Ještě testuju pelichání. Ani jedna štětinka nevypadla. Bezva. Dobrý začátek, takže ten je úplně úžasný, na ten se moc těším. A kolik že stál teďka ve slevě. Já vám ty ceny napíšu na blog. To všechno. Abyste věděli, jako v kolik stály takhle ve slevách. To bude asi hodně dlouhý video. Se vykecávám. Pak tady mám 3 štětečky na oči. Jenom 3? Neměl jsem jich na víc? Ne, jenom 3. Ale jo, tady se bude docela dobrý. No, tak tady ten vypadá skoro jako ten můj z papírnictví a má být teda na linky, takže jsem si pořídila nějaký jako fakt na oči. No a uvidíme, jak to bude. Jako nechci ho používat na linky, já ho chci používat na linku na spodní víčko, protože tímhle bych teda linky fakt nenanesla. Je to tlustý, jo. Takže to na linky fakt ne, ale takhle na spodní víčko to bude úplně skvělý. Ukažte, zase testuju pelichání. Ani jeden, bezva, tak že by mi přišli dobrý. Zrovna všichni si stěžují, že tady ty štětečky jsou úplně strašný od elfů, že pelichají. Za týden jim vypadaly všechny štětiny a jako mě z toho nevypadlo zatím ani jedna. Ani jako z těch štětů, co mám jako už od nich jako díl.
Takže na štětec na linky, nebudu používat určitě na linky, já jsem ani neobjednávala si ho s tím, že bych ho používala na linky. Takže ten taky, zdá se být super. Pak tady mám crease brush. Jo. Což teda jako se mi nezdá jako... Já mám pocit, že jsem si objednávala jít. Ne, jo, tamten se pak zrušila, dobrý. Co si říká, pijím. Takže takovejhle malinkatej do záhybu oka. Vypadá trošku líp než ten od Essence. Jako velikostně je asi tak stejný, ale zakřivení těch štětin se mi určitě líbí víc a... No, i ty štětiny. Z toho se normálně kouří. No, tak tenhle už pelicha. Jo, tak ten už jako pelicha bude. Ten už je na tom hůř. Z toho už mi vypadlo asi tak 7 štětinek. A tak ono třeba jenom tak jako... Teď se v tom nedržej. Ty jo. Za chvůz toho nebudu mít nic. A už to pořád padá. No, takže vypadá takhle. Ale je jemňoučkej. Jo. Je jemňoučkej, asi bude teda trošku pelichat, no. Ale tak to možná jenom, než to přestane. Uvidíme, jak dlouho vydrží ty štětinky. Je fakt tenoučkej a do záhybu oka bude super, než dokud bude mít štětiny. No a poslední věc, tady mám smudge brush. Je to teda štětec na rozmazávání třeba linky, nebo jako dá se to použít i na nanášení normálně stínu, třeba přes celý víčko, když chcete něco preciznějc. A nebo těsně takhle u linky, ten tak se taky bude pelichat, řekla bych. Benny, ty se dusíš? No, dobrý, tak ten pelichán tak trošku. Pár štětinek vypadlo, ale je jemňoučkej a myslím, že na to rozmazávání bude skvělé. Je takhle široký, má krátké štětinky, ale měkký. Na rozmazávání bude skvělé. Na ten se tak těším. Tak fajn, je to teda všecko? Podívám se ještě. Ani dálečky nepřibalijou. Takže tohle teda byly všechny věcičky, já to teda ještě přepočítám, mělo by jich být 9. Ježiš, já jsem se tady udělala takový bordel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, dobrý. Je to všecko. Bordel. No nejvíce teda asi těším na ten small stipple brush. Ten bude určitě úžasný. Ten vypadá úplně úžasně. Já vám ovšem ještě napíšu, asi udělám možná samostatný recenze, nevím, na ty štětečky, asi samostatnou, jako dohromady. Pak teda udělám nějaký ty swatche, jak teďka dělám třeba na vlogu občas. No a já se těším teda, až budu všecko vyzkoušet. Asi půjdu teďka hned, protože já jsem se schválně na to nenamalovala, abych to mohla všechno pak použít a nemusela se odličovat. Takže jdeme na to. Tak jo, mějte se krásně, doufám, že se vám video líbilo, že teda ještě využijete taky ty akce a rychle, protože se to fakt rychle vyprodává a jako už tam skoro nic není. Takže mějte se krásně, já se s vámi těším zase u dalšího videa. Ahoj.